testować, to dużo chciałoby to było lepsze. Tak. Taki pożadawkę było, żeby to minimalna górka na ponory to była 130-150 metrów, żeby normalna, taki bieżny ponory to były 100 metrów, że to nie mniej. Reprizer musi mieć dwie niezawisłe elektroniki, tak, nie ma żadnego kompromisa. A chciał, żeby cena tego reprizera była trochę mniejsza niż bieżne reprizery na rynku. Co z tego wyszło, tak teraz wam spróbuję to ukazać. Gdyby nikto nic nie pokapał, nie wiem, gdzie jest gondza. Tady. Dobra, tak gdy ja będę mówić, nie jak to dziwne, a tak proszę zapytać, jak on to dobrze tłumaczy. Kdybyste náhodou ničemu nerozuměli, tak se musíte zeptat a já to z Alexova Esperanta přeložím do češtiny. Dobře, tak aby reprizer byl lehký, tak to musel změnit to všechno a začalo se to pomalu a v tom se změnila se kožná částka. Začalo se to od toho, že běžně užívají backplate, tak šiglo, které je součena pro twina. Ještě dá tego užívat z jednou buchlej přes adaptor a pro reprize samozřejmě dá to užívat, ale není to ideální. Tak v koncu vyšel u mě takový backplate, který je lehký. Na začátek to bylo z Greenika a v konce to došlo do toho, že je udělaný cukrovité z titánu. Tak je to on připravený, dvě části, a toto, aby byl lehký. Má trochu poměry, ani dá to dát na twina, protože je určen jenom pro reprizer. Protože kožen to začíná podávat s reprizerem, tak chce, aby užívat backplay, tak šidlo to už má. A kdy nakoupí reprizer, tak po měsíci prostě nakoupí speciální šidlo a speciální backplay, tak to není smysl. Kdy už to udělal speciální průměr, který je pro kontrpůlca a pro jiné věci, tak došlo do toho, že trochu změnil tu formu, jak to vidíte, a vyšlo tak, že mám tady speciální místo pro palac. Myslím, že to je taky první backplate, do kterého můžete nadspat 10 kg balastu. Tak, kdyby to bylo málo a kdy potápíte tady, jde normální palac, taky 2 kg. Teď ukážu dalej, má tam speciální kapsičku i tak dále. Má tady speciální... nějakou takovou přestávku, že ještě ty kilo, když potřebujete dávat 10 kilo, tak můžete dát uprostřed nebo na guru a tím vytrimovat. Kdyby to bylo málo, kdy tady potápět všichni v suchém obliku, aby nemuseli to kapsičku dávat, tak možná udělat taký balast. Je to taký jednoduchý a váží to 13 kg. Můžete prostě to dát dovnitř a tímto vyřešíte problému s balastem. A s tím, že reprizer je lehký. Tak jedeme dále. Co tam ještě do toho dotyčí, tak budu vysvětlat, kdy to budeme to montovat. Dále. Normálně taky používají křidla, které je křidlo normálně určené pro dvojče nebo pro jednu butlu. Samozřejmě je tam nějaké díry, které pozvolí dát přes to chadici, ale chtěl to taky změnit. Chtěl změnit zvuk do vody. První, mě to nelíbí, kdy potápím v mokrém obliku, takže kdy napukněte křidlo, tak to tady mě to trochu vadí. Druhá věc, kdy křidlo je z velké od dolů, tak kdy to sádíte na ten reprizer, který normálně je kratší, tak vždycky sádíte na to křidlo. A kdy to někdo protáhne, tak máte v tom kruhu. Proto mám také křidlo. A křidlo je udělané tak, že z guly je minimální taký objem a je udělané naopak, že máte tady takovou jakby dílu. I kdy to máte na zadách, i kdyby to úplně napuknuli, tak to prostě to vůbec to necítíte. Stejně mám taky malý měr na dolu, který nevystupuje za reprizem. A kdyby to sedli, tak i tak to neuškodíte. Dále to křidlo udělá tak, že tady je všude máte díly, že můžete přepítnout všechny chadice, které by to potřebovali.
Kdyby to mal jiný čidlo a jiný backplate, tak to jsme to změnil, že není smysl dávat čidlo pozadu backplate a potom dávat na backplate nějakou takovou podkladku, tak udělal to tak, že čidlo prostě jde zpředu backplate. A je přišlubované, aby stálo na svém městě. Další věc, to je inflátor. Že když to potápíme, tak máme normálně inflátor zapnutý a vypuštíme to tak, nebo vypuštíme ze zadu z vypustného ventila. Tak proč už on je otázka, proč potřebujeme ten taký kogut z góry. Tak prostě to změnil a tady mám inflátor, který vychodí zpředu a speciálně vysunutý tak, aby byl za kontrkůčemi. Že je to udělané, že by bylo všechno na svém místě. Křidlo je z dvou velikostech, jeden je z 20 litrov, druhý je z 30 litrov, taky je z dvě inflátorové kadice. Jedna je kratší 30 cm, druhá je 40 cm. Potom mám ještě tady jeden rizer, že je trochu jinak poskladaný, tak možná někde to všechno podívat z blízka. Dobrá, teď je to zaběru a ukážu dále. Teoreticky tady máte celý rybízer poskladaný, všechny chadice, všechny vrpovky, biovičky a tak dále, a to už je takby zebrané na cestování. Taky to možná to všechno zbalit, kdy to je rybízer po ponoru. Chtěl udělat nějaké speciální tašky na to, a i tak nikdo nevětá jenom s reprízerem. Vždycky to dáte do nějakého kufra i tak dále, proto váha tej tašky je minimálna, jenom že by to zabalit všechno spolu a že by to nevětalo po tašce. Taky po polnému tady, chtěl, kdyby to je mokré, tak prostě dám to do tego, dám do auta a doma to vysuším. Dobře. Kdy už mám ten systém, tak já to furt potápím, mám bailout stejčky na Sejman. Deringy právě nepoužívám. Mám dvě stejčky, zprava zleva, jedna je zezadu, tak mám tři stejčky. Kdy mám být bailout butlej, tak to potápím jen ze skutrem a všechno mám zezadu. Proto ten side mount, to je taky součást tyto výstroje. Je obyčejný taký side mount, jenomže mám prostě udělané jinak tě držáky pro butly. Kdo mě zná, to zná, že já občas něco zapomínám vzít na loď a rebreather mám v hodně časti, kdy něco zapomněš nebo něco posere, tak prostě nemáš čem potápět. Ale každý rebreatherový potápěč, no minimálně nebo normálně, má dvě butly na bailout, anebo má automatiky a je s nějaký butly. Proto prostě můžeme potápět, kdy to máme taký výstroj, tak to vypadá jako sandwich side mount. Tak, máte křidlo, které ještě možno zapnout ze zadu, a i tak to nevadí. Máme v křidle odrazu je zamontované gumičky na side mount, máme side mount a prostě to dáme dvě putly a jdeme potápět na side mount. Takže už do tego nic nepotřebuji. Taky, kde je ten inflátor vpředu, tak kdyby to byly jeskyně nebo vraky, tak to nemůžete to upřesnout i tak dále, to prostě leží na svém místě. Samozřejmě možná dát jednu butlu, ale nemyslím, že by nikdo tak potřeboval, ale prostě možná zapnout pasem a s tím to potápět. Dobře? Tak, taky mám tady všechny částky, deringy i tak dále, všechno je udělané z titana, jenom proto, aby to bylo lepší. Samozřejmě nikdo to potřebuje, já to nepotřebuji, jenom dál, aby to bylo vidět, ale když máme kontrpulca, tak můžeme to lehko přepnout tady butlo, nepotřebujeme nikde. Tady ještě je možnost dát takovou spojku,
Teoreticky to nepotřebujeme, ale co to daje jako možnost? Daje to možnost, že ten harnis může být trošičky větší. I to pojemně, kdy to zakladáme, tak to jde to lehko založit a potom můžeme to stáhnout na ten pokrok. Teď podíváme, jak to Janě mluvil v kůlko. Dobré. Tak, to je blízera, já už mám automatiky Agolund Tan LX Supreme, to je nejlepší automatika, která je zručena pro zimnou vodu. Kdy už to neprodukuje v té versi, kterou já potřeboval, to firma Agolund, jak by to vyprodukovala pro mě, tak je první stupeň, který nemá takého pojištěního ventila. Že to je normální druhý stupeň. Samozřejmě, že možno tady dát jakýkoliv první stupeň, Apex, Titan, všechno, co by chtěli, možno tady dát. Dále. Máme manifold, jako každý blízer to má, a udělal to trošičky mější, protože musíme tam nadspat radici jedenkrát a užíváme to celý čas. Tak to udělal minimálně možné a dá tady našrubovat 9 hadic. Teoreticky by to šlo dát všechno, co by chtěli. Dalše. Trochu změnil systému mocování toho manifolda. Protože normálně manifold je přišrubovaný backplate, ale dáje to nějaké problémy. Tak systéma je taká, že manifold když to dojde do backplate, tak on můžete jako posouvat do góry i do dolu. On to sám znajde svoje místo a proto máte ty hadici, kdy to užíváte mokrý neopren nebo sucháč, tak to prostě všechno vám posuní co dopředu, dozadu. A nemusíte měnit všechny hadici. Jedna hadica, kterou mohli by to vyměnit na začátek, to je ta, která spojí první stupeň a manifold. A můžete to naštilovat. Taky to daje možnost rychlo zmontovat celý výstroj a rychlo jeho rozmontovat. Teraz to ukážu, jak to teoreticky vypadá. Druhá věc, která mě nikdy nelíbila při blízeře, a to, co, jak to vypadá, že těch hadice je s kolem toho potápěče. A vypadá, že je strašně hodně. Proto tady máme speciální místo, že tě všechny hadice prokázíme pod šibrem. A když to máte na sobě obrané, tak už nevidíte tady ani jednu hadicu. Já mám na svojem rebrizere udělané ještě tak, že tady pod těmi neoprenovými, nevím jak to, takými rukami, že to je všechno schované uvnitř. Samozřejmě, kdyby to rozmontovat, to potřebujete trochu víc času, aby vytáhnout z toho neoprena, ale kdy to potápíte, nepotřebujete to rozmontovat, tak to vypadá podle mě ještě líp. Dále. Co máme? Dobre. Tady ještě jedna věc. Užívám taky butly. Užívám hliníkové butly, které jsou produkované
v Turecku, to je taková firma MES. A proč užívám metalové butly? Samozřejmě, že dá tady dát jakýkoliv butly, 2-3 litra. Mně předpokládal, že by někdo užíval butly 5 litrov, 10 litrov, protože to není smysl. Samozřejmě, že může takto, pro nikoho je to smysl, pro mě to není. Že 3 litra vystačí na jakýkoliv ponor, který by chtěli opakovat. Proč hliníková butla? Protože normální butla z metalu 3 litra s obyčejným ventilem má na výšku 55 cm. Taká butla má 40 cm, a to je 15 cm méně. Tak neřeším to, že to je lehké nebo těžké, protože mám 13 kg balastu vzadu, které mě to vyřeší jakoukoliv problému. Můžete dávat ventil taký, jak já tady mám tečko, samozřejmě možno dát obyčejný ventil i bude ten ventil jenom ty dozadu. Co pro mě vypadá líp, protože jak by to mám ruku, tak mě to je zavřít tak je jednoduché a ne tak. Ale tady ventil je smější a pro lidi to je taková obyčejná pozice, tak standardovo ten reprízer jde s takovými buklami. Jestli trochu jinak, vypadá to taky stejné jako Reprízer Liberty, že všechno je smontováno na backplate. Proč to udělal? Protože bez backplate to nemůžete to potápět, potřebujete nebo křiklo nebo backplate, tak to je taková systéma, na kterou to montujete všechno. Na to dajete Reprízer, proto butly je smontovány na backplate. Mocování jako při pomoci Metal Saba, to je pěkné, dobré, jenomže to je těžké. Protože 4 Metal Saby plus máte těch kovové, ne, jak to bude? Cibanty, jak ten. Dobré, taky, co to máte taky? No, taky cibanty nebo šrubování, tak máte ten celý komplekt, to je právě 2 kilo. No, máte dvě butly, které vám váží 8 kg a do toho máte mocování, které váží 2 kg. To je 25% od váhy butly. Tak kdyby to potřebovali dvěže a na to dali zavěsy, které váží 20 kg. Pro mě to trochu není smysl, kdy chcete udělat lehký reprízer a s tím cestovat. Tak prosto teď dám ty butly tady a potom jim pokračovat. Vypadá to butly i závory vypadají to stejně, protože nemám závor pro kyslík, pro taky speciální, nemám C a nemyslím, že by to chtěl to udělat, protože mám to pro jiný typ, tak to prostě užívám obyčejný rentil. Kdyby to dali butlu na jinou stranu, tak je tady nalepka, že prostě butly je sněna na toj straně, že musíte to změnit tu stranu. Je to taky jiná systéma mocování reprízera, protože my to montujeme všechno, co dotyčí křidla i backplate, kde ono to leží, taky šrubujeme automatiky všechno, kde ono prostě leží na zemi nebo na stole i tak dále, a potom to prostě zjednáme v dvě části. Tak už to máme reprízer. Tady ještě ukážu, jak vypadá normální zatěžový systém. Tady máte takovou kapsu. Obyčej to dajeme na konce, kde už reprízer je zmontovaný, ale prostě, aby to ukázat, tak ukážu to teď. Můžete tam nacpat 2 kg, 1 kg různých poměrů, které můžete spotkat v potápičských centrách a jej tady. Potápičských centrách.
Tak prosto to dajte dovnitř a to zavřete. Teď to vyťahnu, aby to mě nebylo těžko to obracet. Ale systém je, taká kapce je minimalistická jenom proto, že by to mělo malou vahu. Tak, protože i tak to dojete do titánového města. Kdyby to někde ztratili, tak můžete prosto rovno to nadspat tě zavřit dovnitř. Dobře. Proč ty krátké butly? Protože vidíte, já mám křidlo a butly... Když to dám na sobě, tak ty butly právě nevidíte, nevystupují vám tady. Ale kdyby to potápili ve vraku, nebo v jeskyni a tak dále, tak prostě to je níže vaše hlavy a tak dále a můžete to svobodno obracet a všechno dívat. Dobře, teď podíváme na kontrpůdce. Kontrpůdce užívám jenom, který je vepředu. Samozřejmě vím, že to je populárné užívat taky kontrpůdce samocovaný ze zadu. Já toho vůbec neužívám, proč můžeme to probrat potom. Ale jenom tak. Je to standardový kontrpůdce, stejné jako užívají na Hammerheadě a tak dále, jenomže maličko změnil. Kdy to vidíte, je to ani kulatý. Proč? Protože já víc času potápím bez kukly a kdy to mám kvadratový kontrpůdce, tak to mě prostě tady škrtí. Tak to udělal taky kulatý. Dalej zvětšil trochu ten rozměr a máme tady taky zatěžové kapci a přesto, že ty kapci je na centimetr větší, tak můžeme do každého kontrpůdce dát 8 kg balastu. Samozřejmě, že tako, nikdo by toho nepotřeboval, ale celkem můžeme dát do kontrpůdc a do backplateu 29 kg balastu. Myslím, že to stačí pro všichni, kdo by to, jak to nechtěl řešit. Dále, nelíbilo mě, kdy dám ocování kontrpůdc, to máme taky pasky. Na guře, na dole, že to vždycky to leta i tak dále, tak to udělal to jinak. Mám tady speciálně taky mocování, které jdou na normálním harnese. A máte v podstatě tady jenom harnes, nemáte nic víc. Můžete to posunout dolů, nebo dát na guru, tak jak pro vás to je výhodně. Kdyby to potápili na segmount, tak tady máte ten neoprenový obal, kde je dá prosto ten fastex schovat dovnitř, aby toho nebylo vidět. Dále, máme ještě taky dva mocování kontrpůdc, protože mě to nelíbí, kde oni to letají a musel to udělat tak, že by oni byli pevně seděli na harnesu a rovně, aby to nesvlačilo stejčkami, které mám na segmentu. Proto mám nějaký způsob to udělané. Dále, není tady zip, protože dušu vkladám jedenkrát a potom to užíváme furt, tak prostě mám na dole taky malý suchý žep. A přesto dovnitř dadíte dušu, jedenkrát zalepíte a to je konec. A dalej, tak jak já mluvil, že mě to nelíbí, kdy letají chadici, proto udělal speciální kapci, kde chovají všechny chadici. Teď já přepnu kontrpůdce a ukážu vám, jak to funguje. Kdy máme chadici, tak prostě dáme jich dovnitř a připojíme to tady. Teoreticky nic nevidět, to je chadica pro výroby, tak to zastavím a to máte v taký způsob. Taky na dole máte manometr, který je prostě schovaný pod kontrpůdcmi a vám to nevisí ani lata. Taky vždycky viděl, že tu chadicu pro svědžlok vždycky nikdo nikam dává, tak prostě udělal pro to speciální mocování na kontrpůdcách, kde dá to zacvaknout tu chadicu svědžloka a je ona u vás na svém místě. Taky máme... Taky.
obyčejné mocování na inflator a máme všechno připraveno na jednom místě. Tady, když podíváte, tak tady nic nemáte. Když to zakládáte, nemáte ani jednu chladici a v podstatě to zakládá jako normální besedičko. Tak, protože jenom dáte tam dvě ruky a to je konec. Dobře, teď všechno dlouho kontrpulce a budem pokračovat. Jako ventily manuálné na kyslík a na diuren, já to užívám obyčejný ventily Atrix. Proč? Protože mě to líbí, jak ono to vypadá. A to funguje dobře, není s tím žádná problema. Samozřejmě, že možno dát speciální dodavači ventily, které by to chtěli. Vypuštní ventily je Citec, protože je mnější než Atrix a má má velký potok. Kdyby to v nouzové situaci potřebovali to přefukat kontrpulca, tak on to obezpečí vám taký potok vzducha, že to můžete normálně to přefukat a nebude vás to vznosit do góry. Já to užíval malé ventily různé, ale všechno to funguje, kdy to opravdu nepotřebujete. Kdy máte vysoký parciální tlak kyslíka a potřebujete rychle to přefuknout, tak nechtěli by, že by v ten moment ještě začínalo vás někdo vznosit i tak dále. Dobré. Co máme dál? Dobré. Teď taky normální hrabovky. Je to standardový, udělal jenom pro sebe, to je tak, jenom taky kapsičky, protože když to balíte to, tak teoreticky ta hrabovka neváže nic. Je tam dřeva, do které nedá nic nadspat, že by někdo užil to místo, ale leta to celý čas po taške. Toto je to prostě taká malá, no nevím, jak to nazvat. Taký obal. Ještě jedna věc. Nelíbili mě taky decibanty, které je z metala. Zkusil to udělat různé z nerzevky, z plastika i tak dále. A v konce přišel na to, která taká věc, která potřebuje víc práce, ale je to jednoduché, to je prostě taký bandáž z linky, který je zabandažovaný, zavězaný a potom ukryt takový plastikový krytem, aby to bylo málo a pěkně vypadalo. Nedáte ho rozmontovat rychlo, ale kdyby to chtěl, nebo nikomu to nelíbilo, tak dá to prostě založit obyčejný metalovou opasku a to stlačit. Já myslím, že to je normálno, to je vystačí a nic do toho víc nepotřebujete. Te kusy je standardové, to co vyrábí Přetě nebo i Kesab. Nemyslím, že by to třeba bylo dělat nic jiného, protože to je standardové. Má to je taky tu vodnou pasť, že to voda, ale to už je v ten moment, to je obyčejná věc. Dalej potřebuji znalézt, kde mám biovička. Tady. Biovička to je standardové, taky jako užívají Golem Gear, Hammerhead i tak dále. Je jenom malý rozdíl. Kdy to tady vidíte, není tady nikde ADV. Tak, normálně tego, kto má víc zkušeností, tak tego už vůbec nepotřeboval, ale kdy dělám hluboký ponory a potřebuji rychlo kreset dolů, tak mě prostě chybí ruky, aby vyrovňovat tlak, dodávat diurent a tak dále, koukat na počítače, tak chtěl by mít nějaký ADV. Pro hluboký ponory mám prostě takovou chadicu, mám ADV bez ADV, prostě to otevřím a diurent letím furt. Ale tady to něco změnil, jenom proto, aby mít méně chadic. Tak přišel na to, že máme taky ADV, je zamontováno tady v tom biovi.
A ta automatika, která už tady je, tak ona to funguje stejně jako ADV. Přes to, že to je normální automatika, tak je to ještě to přes zvyklou automatiku naštilovat, to bude taký adjustable ADV, alebo taký naštilovatel na ADV, že dáte ho naštilovat, jak hodně to vám podaje vzduchu. Tak kdy to zavřete, tak to musíte napravdu potáhnout, a kdy to odpustíte, tak to jde jako normální automatika a jde přes to oddychat. Dobré, to je taký rozdíl, co bylo udělané. Dobré, teď přijdem dalej a podíváme na samou tak kanistru Rebreathera. Máme takovou kanistru, protože chtěl udělat, aby ten Rebreather byl lehký, tak musel to vačit s každým gramem v každé části. Protože není nějaká taková jednoduchá věc, kterou dá vygazit z Rebreathera a on bude lehký, potřeboval to změnit každou částku. Aby ta kanistra byla lehká a jedna taková robustná, aby to nebyl prostě nějakého plastika nebo plecha, tak je on to způsobem zimného tlaku, nebo taky cold extrusion, to je stejná produkce jako taková hliníková bubna do potápění. Dělají to v Turecku, prostě z jednoho kusa hliníka to vytlačí to, potom to jde na frezování a tvrdé nadávání. Tak, taky nezakládám, jak to budu dělat cvanty. Dobré. Uchyt, no, taky uchyt nebo upevnění, taky mě to nelíbilo, protože to, kdy to je z dobrá kvalita, tak to taky má svou vahu. A kdy to jenom odkazujeme všechny uchyty, stejně jako tady, máme 8 kusů. Na nacování budry máme 4 kusy, tady ještě máme 3 a nemáme ten adaptor, tak to tím, jenom tím, že vykazujeme ty uchyty, tak máme 1,5 kg míň na váhě Rebreathera. Tady mám taky mocování, taky standardové metal sub, tak proč? Protože taky mocování je užívána pro metal sub určená na lid pro dvojče a bude vždy. Při tom, že u mě je nesoucí část, to je backplate, tak ten metal sub musí vydržet jenom tu kanistru, která váží tam 2 kg. OK, teď něco ukážu. Kdy to všechno je, tak kanistra je smalá, ale vystupuje sledující problém. Všichni, kteří potápí z Rebreatherem, tak znají, kdy to sedneš, tak to takto vždycky pádáš na záda. A Rebreather to nic stojí a potřebujete dávat nějakou podstavku z metala, nějakou ramu, frame a tak dále. Tak vyřešil to trochu jiným způsobem, teď vám ukážu, jak to vypadá. Stojí pevné, nic nepotřebujete do toho, žádného frame a tak dále. A hodně to vyzkoušel na lodi, na vykrytovat to tam chytalo v různé strany, to furt stojí a nepotřebujete s tím nic řešit. Tady taky máte nějaký taký držák, který je, za který možno to přenosit všechno. Dobře, tak to vypadá. Dále. Vodní pás mám takovou malou. Proč? Samozřejmě, že přes to místo mohu to udělat vodní pás velkou, ale vodná pás velká má smysl jenom, kdy je to udělané jako u Liberty. Proč? Protože kdy vám to ukážu vodní pás, tak to ukážu... Modul... Darnak? Darnak. Kdy to je spustit?
Dobre. Vám ukážu z takej pozície, že keď tam natekne voda, tak tam voda to je a to vodná pásko funguje. Napravo to vôbec nefunguje, pretože potápite ho v takej pozícii. A keď tam tekne voda, tak kanáda tam chytá a váš súbiel i tak je už furt mokrý. Je to je voda. Tak a nebo to netekne do voda, a keď to tekne, tak to treba skončiť plno. I tak máme súbiel radiálny a aj keď tam bude púka vody, i tak to bude fungovať. Samozrejme, že môžeme udelať tú vodnú pás, tak jak má to vyvrti, kde voda tam zatekne a spátky to nepújde. Mal taký pomysly a skúsil rôzne spôsoby, no v konce z toho, že ja mám ideje zdelať ten revízer jednoduchý a taký prostý a ešte, že bol levný, tak prosto toho delať nechce. Možno samozrejme dať skúpier na 2,5 kg a tým zväčšiť tú vodnú pás. Dobre, teď máme prosto tu mal. Dalej, skúpiel je standardový, taký jak ja užívam na Hammerheade, je 3,5 kg. Stačí to na ponove 200 m a víc, to potápie Starnas a tak dalej, tak to pro bežných potápičí na 100 m, to stačí až tak a nic nie trzeba mieniť. Jenom co tady dodal, takú malú debžar, ktorý funguje v dvě strany, aby to, kdy to potřebovali to vyťahnu, tak prosto by to bylo jednoduché a nepotřebovali to drgať prostě. Dobre, ďalej. Dobre, no i teď přejdem do toho, co je najzajímavějšího. Teď to dám to dolů. V obchode, aby to vypadalo, že takto, kdyby to někdo chtěl dopřít taký obal na hlavu, tady vlasto i tak dále, tak to možno dodat něco takového. Samozřejmě, že na cestování to není potřebná a taká taštička na tu hlavu bude minimálna. Dlouho jsem mačil se, aby ta hlava byla jednoduchá a lehká. Protože samozřejmě možno dát tam jako Liberty má jiné sensory i tak dále, to nebyl můj cel. Protože jsou různé reprízery, mají různé cely a každý vybírá to, co jemu líbí, anebo co to potřebuje. Taky byl před dvěma dňami, aby to vypadalo, tak taková pomávka měsíce tady. To máme takovou ženskou variantu, to je taková normálna variace pro kuky. Ta štička vypadá tak, jak hlava je smála, proto kožen může nakupit pro sebe, co by on chtěl, a kdy dojde na ponov, tak může prosto to užívat. Dobrá, tak teď ukážeme, jak to vypadá. To je taká hlava, tady dva počítači, divá tři kyslíka počítla a elektronika. Teď ukážu ještě, jak to vypadá rozmontované, aby bylo rychlo i jasné. To je sama hlava, tak bez elektroniky. Elektronika. Tak to vypadá elektronika, je počítač, je kontroler. Teď už mám málo času, aby to mluvit, ale kontroler kontroluje solenoid, bere sčítal všechnu informaci a posílá to na počítač. Počítači posílají informaci, co by vy chtěli, aby kontroler jakby to fungoval a pracují to ne spolu, ale to je jako dvě nezávislé části. Počítač má svoju bateriu, kontroler má svoju bateriu. Počítač na jednej baterii pracuje 40 hodin, kontroler, kdy to je to zapnúť a on to bude furt svakať solenoidem, tam 1x na 6 sekúnd, tak to bude vydržet do 60 hodin. Dobre. Dalej, ten kabel je připojený do počítača, ale je tady spojka, že dali to ani vzduch, ani voda nepůjde. Vy to můžete to vytopit, ale tady dá to rozpojit. Dobre. Co dále? Ideje byla taká, že já potřebuji dva nezávislé počítače, jeden i druhý. Ani nemají nic spolného mezi sebou, proto když to přestane fungovat jeden, bude fungovat druhý. Který vybrat,
jak se podapit, to vy to musíte znát, na to je nějaké školení a tak dále. Aby do nabíjání toho všeckého, to je normální mini USB konektor, a dá to prosto, i kdyby vy to zabili nabít, tak je prosto taky baterie, normálně banky, a dá to prosto připojit a za pár hodin to na lodi nebo kde to přesponám nabít. Samozřejmě můžete to nabít od počítače, auta i tak dále. Teď. Co s počítačem? Tak, počítač je produkovaný v Ukrajině. To je teoretický open source DAI počítač. A jak já to myslím, to je první v světě taky replicer, který má open source software. Tak, kdy to je zpředám první replicer, tak ta všechna informace je velmi dostupná v internetě. A kdo by chtěl pro sebe udělat levnou elektroniku, tak to může prostě vzít to udělat. A dělá to taková firma Sivuch, to je, která dělá ten počítač. A už on je na rynku zpředávaný 6 let, tak to není nové, něco už to bylo odpracováno. A na té baze udělali počítač pro replicer. Teď mám málo času, aby ukázat. Je to stejný menu, které má Hate Requentant, jenom tam je předátek do replicera. Máte tady elektronický replicer, manuální, PSR, otevřený okruh, gauge s funkcí do radio deco, taky možno užívat to pro adnoe. Je tady Nitrox, vzduch, Trimix, všechno je otevřené. Teoreticky máte 5 UNTF i 5 gazov na otevřený okruh. Je tady 3 setpointy i 1 setpoint, který můžete měnit pod vodou i vystavit jako jaký chcete. Stejně máte 5 gazov a 5 UNTF a jeden je, který můžete změnit pod vodou. Kdyby máte na těch 5 gazov a něco vám to schybilo a dodal vám ještě někdo jiný gaz, tak jestli jste vstali to změnit pod vodou. Je tady normální algoritm Bulmana s gradient faktorem a potom moje zkušenosti, to je stačí. Kdyby máte nějaké problémy, dekompresní nemoci i tak dále, to není vy na komputera i potřebujete novou nějakou systému, prostě potřebujete něco naučit a nebo udělat něco jinak. Dobré, tady, ještě to ukážu. Tak. Máme divu, divo podle mě dělá jenom jednu funkci. Tady na to rozsvítila, že ukázala, že to všechno funguje, teď svítí na červono. Máme dva počítače, které ukazují dekompresiu a já myslím, že Potapěč musí na to dívat. Divo ukazuje jenom jedno. Kdy to svítí pomalu na modro, tak to označuje, že je všechno OK. Kdy máte plus minus 15%, tak to změnit na fialový. Kdy to začne tak migat pomalu na červono, tak to označuje, že musíte podívat na počítač. Máte dva. Tak, a nechci, že by tady mě to ukázalo PPL2, baterie i tak dále, to je jenom jedno. Kdy vidíš červené, tak podívej na počítač a to je konec. Kdy začíná migat rychlo na červono, to označuje, že máte nějakou problému, že parciální tlak je snížený než 0,19 a nebo blíže než 1,8. Taky tady vidíte, tady je jak to mluví pro vašeho buddy, že to buddy může zezadu vidět. A kdy máte to na prezentaci, tak to tak pěkně migá, jenom že váš buddy půjde tak. A tam to nic neuvidíte. Navíc kdy to půjdete zezadu, tak to musíte koukat od góry. Jenom to má, to ještě má jednu funkci, to je taky přetlakovací pojistka, kdyby něco bylo s baterií a vzrůstne tam tlak, tak to vám vyjde to venku a nepůjde to do revizera. Možno to otáčit, jak vám to líbí. Dále, máme... Dobre, to je jenom proto, aby to bylo mnější na cestování. Mám normální solenoid, tři čidla a mám tady drát, který to můžete vidět. Proč? Protože můžete to lehko změnit.
To jest jedna rzecz, która może wam tady posrać, to jest te trzy draty. Macie jeden nagradny drat, a gdyby wam nie zostało, tak to możecie to wymienić za 5 minut przed ponorą, a to jest koniec. Dalej. Mam jeszcze to? No, dobra. Na to dobrze górę rozciąć. Tak, teď podíváme na zámek. Dobře, kožen to mal tam lehet, tak aspoň jedenkrát udělal ponor a to je zavřu. Tak, vypadá to pěkné všechno, ale to má to kožen. Já neznám ani jednoho, který by to aspoň jedenkrát to neudělal. Tak mám dvě věci. Prvně mám jiný zámek, aby to bylo lehké, tak musím udělat jeho malý. Ten zámek je uvnitř, je taký drát kvadratového průměra, je to speciální sklad hliníka a plastu, který je vyprodukovaný v Americe. Tak vy to prostě to nasadíte hlavu. A tady můžete to zavřít. Tak. A to už je to zavřené. Tady je taký speciální pojistí, kdy toto nezavřete, tak to nenastrčíte tam vrapované chadice. Jenom kdy to je zavřeno, můžete dát tam ty chadice. Teď kdy to máme, normálně je to jedna částka zmontována tak, druhá je tak, a jenom tady montujeme to všechno spolu, jenom to dáte na tu stranu. Tak lidi, kterým dával to zkusit, neotevřeli to a probovali to ťahnuť. A aby to nemali možnost mocno ťahnuť, tak je on taky malý. A nebo všechno děláte dobré a to jde lehké. Kdy to nejde to udělat lehké, tak to znamená, že něco děláte špatně. Dobré? Aby to bylo otevřeno nebo zavřeno. Samozřejmě, že dáte odpojit hadici, když potřebujete to promontovat, jenom tak mocno potáhnete dozadu a to tačíte na 180 stupňů. Tady máme ještě taky obyčejnou hadicu na solenoid. Neužívám žádných rychlospojek, proč? Protože já chci to prosto to našupovat to rukami a pamětat, že já to udělal. Že by nebylo tak, že já tam dal rychlospojku, ale nějak to nepošlo a potom nemám kyslíka. No, co tam je? V podstatě to je všechno. Tak, no, tak to je všechno. Hadice mám trochu kratší, dá to jich taky dát tam uvnitř, že by to nebylo vidět, ale to můžete potom podívat na mojem dlouhém reprízeri, kde tam všechno je protáhnuté. No, váha je z toho reprízera, bez butle a bez sopnová jma. Celkovité, jak to vidíte, to je 16 kg na cestování a zbalíte to do takové jednoj tašky, zostaje se vám jenom ten skupě. A, ještě jedna věc.
na cestování, může to odšrubovat a prostě to dát tomu hlavu. A to zachrání vašu hlavu na cestování. Nepotřebujete ještě jednu speciální věci i tak dále, a tak si můžete cestovat. Dobře.